Chráníme zemi před šmejdem z vesmíru. Máme agenty po celém světě, ve všech velkých městech. Někteří mají spousty vyznamenání. Agente, ha? Jste jeden z nejlepších, co kdy nosili oblek. Ale potřebujete parťáka. To bylo dobrý. V MVČ je dvojitý agent. Máme problém v Londýně, agentko M. Tak pojď. Svět se sám nezachrání. Potřebuješ mě snad pro záchranu světa? Tak jo. Od režiséra Rychle a zvěsile 8. Bereme kramle! Nenahlásíme to. Nahlásit? Ne, to papírování je horor. Zpětné zrcátko! V roce 2019 mohli byste se podívat sem? Radši ještě. Se vesmír rozšíří. Bude to hlína, užijem si to. Někde by to měl být červený čudlík. Mám ho. Muži v černém, globální hrozba. Zdá se, že se karta obrátila. Teda ty máš ale postřeh. V kinech v létě 2019.